Ahojte všichni, vás vítám u dnešního nového videa a dneska opět video plný oblečení. Dneska to budou tři e-shopy, Dresslily, který znáte, Shein, který taky už důvěrně ode mě znáte díky dlouhodobé spolupráci. No a třetí e-shop jsem vyzkoušela úplně nově, protože mi nabídli zase spolupráci v rámci nějakého budgetu nebo v rámci barteru. Já vám je tady ukážu, řeknu vám, co si o nich myslím a všichni budeme spokojení. Jako již tradičně všechny linky, které budete potřebovat, budete mít dole v popisku videa. Já se přiznám, že v hlavě nenosím různý ty slevové kódy a tak dál, protože ty věci mi chodí od 3 do 5 týdnů. Navíc teďka byly nedávno Vánoce a tím pádem se ta doba standardní, která je zhruba ty 3-4 týdny, prodloužila, takže ty věci šly opravdu přes měsíc. Jako první vám ukážu věci z e-shopu Dresslily. Přiznám se, že jsem tu objednávku dělala v průběhu listopadu, jenomže potom se to prodloužilo, byly tam nějaké komplikace skrz clo, protože to poslali jinak, než to běžně posílají, takže jsem tam musela jakoby dodávat nějaký papíry, nebudu vás zatěžovat detailama. Každopádně já jsem si myslela zkrátka, že tohle video postnu ještě před Vánoci, nakonec se to úplně nepodařilo, takže tady budu mít některý jako vánoční kousky, tak je to takový vtipný, že po Vánocích. Ale může to být pro vás takový tip na ty další Vánoce, plus teď budou určitě na ty vánoční věci nějaký slevy, takže třeba ušetříte i nějaký peníze zrovna. První věc ale není vánoční, je to tohle béžový sako, který je bez podšívky, takhle úplně jednoduše střížený. Materiál je příjemný, je to takový polyester elastický, s tím, že tady to sako vypadá krásně oblečený, ale já bych ho snesla menší, protože mi je pod prsama, mělo by být prostě zkrátka vypasovaný ještě tím, jak je střížený, že vzadu další, ale mě je trochu volnější. Ostatně vidíte to na tom průstřihu, já mám velikost 5XL. No a potom tady mám tři věci, které jsou všechny vánoční. Tak tyhle ty šaty mají krásnou vzorovanou vánoční sukni. Co se týče materiálu, nečekejte žádnou bavlnu, opět je to polyester, je zase hodně, hodně elastický a opět stejně jako s tím sakem, snesla bych velikost menší, já tuším, že jsem si tohle objednávala taky v 5XL. Sukně nemá žádnou podšívku a vidíte, že když si k tomu dám pásek, tak to vypadá opravdu hezky bez toho pásku, to úplně nosí nemůžu, protože je to fakt jako velký a není to zase tak, jak to má být, není to vypasovaný. Sukni, kterou mám ve velikosti 3XL, ale je mi prostě obří, budu bohužel prodávat. Jsou na ní takhle santové, teda 100% polyester, ale je taková lesklá, vypadá na pohled trochu jako saténová košile, teda sukně, má tady takhle na boku zip a je to krásná jakoby sukně, která když bude někomu sedět v pase, bude opravdu moc pěkná. Nemá zase podšívku, ale není průhledná. No a šaty, které mi bohužel přišly až po Vánocích, jsou tyhle ty a la Santa Claus nebo jako paní Santová. Jsou opravdu nádherný, krásně příjemný, zase nemají podšívku, ale nevadí, protože nejsou průhledný, hodně elastický, opět jsou mi trošku větší, ale tentokrát mi to teda nevadí, přijde mi, že naopak je to lepší, když jsou trošku volnější, tu velikost zase jako nevím, ale všecko budete mít, i ty velikosti, budete mít nalinkovaný dole v popisku. Na tyhle ty šaty jistě přijde řada příští Vánoce a fakt se těším, až s nima udělám parádu, protože jsou krásný, jako fakt jsou krásný. Tím máme ukončený Dresslily a trapný vánoční věci, teďka už tady žádný vánoční věci naštěstí nebudou. Dalším e-shopem je Shein a jako první vám ukážu jedny jediný náušnice, který tady v tomhle tom holu budu mít. A to jsou tady tyhle ty zářivě neonově růžový se zlatým lemováním srdíčka, který jsou zhruba tyhle ty velikosti, takže moc pěkný. Pak tady mám sukni, která je velmi zajímavé, takové popelavé kaki barvě. Líbí se mi moc to všitý zavazování, vlastně od půlky jdou takhle dvě tkaničky, které jsou opravdu všitý v tom gumovém pase. Tím, že je ta sukně na gumu, tak krásně se přizpůsobí vaší postavě a zároveň i ta délka je pro mě tak akorát. Je to sice bez podšívky, ale ten materiál bude úplně skvělej do parných, horkých dní, protože je to takovej ten lehonkej, velice příjemný. Působí to jako bavlněně, ale bavlna to asi nebude. Ale není to nepříjemný, potivý materiál a já mám velikost 3XL.
Věc, která se hodně nepovedla, je tady to růžový tílko, ve kterém vypadám opravdu jako Almara. Není to první a poslední věc s tímhletím přirovnáním v dnešním videu, jako Almara vypadám ve více věcech, no ale zrovna třeba i v tomhletom růžovém tílku. Mně se líbí to řešení vršku, těch ramínek, jako takhle dvojitý, vypadá to krásně, ale tenhle ten typ trika bude sedět někomu, kdo má postavu ve tvaru jablka, protože je to střižený hodně do áčka, takže vám to zakryje případně jako břicho, je to ještě střižený navíc, takže vzadu to máte jako delší než vepředu, dělá to tady takový jako volány, zase to vidíte prostě na tom průstřihu, je to takový poloprůhledný, to ne, toto ne. Já jsem tam zkoušela tentokrát koupit i pár jakože úplně v úzovkách obyčejných bavlněných trik. No, úplně se to nepovedlo 100%. První je tady to černý, který má zajímavý střih u toho krku, že tady má takhle všitej choker. Dneska ostatně vidíte, že si v tomhletom celkem jedu. A pak to má střižený hodně takhle jakoby široký dekolt, takže vám vylízá jedno ramínko, což je takový jakože very sexy. S tím, že šířkově je to fajn, abych to snesla delší, ale nějaké sukni s vysokým pasem to bude asi v pohodě. Ale bojím se, že v létě se v tom budu hodně potit, protože i když to jakoby na omak je příjemný, není to 100% bavlna, jako unosím to, ale úplně upřímně, když bych za tohle dala peníze, asi budu zklamaná. Já teďka teda vemu sérii těch bavlněných trik. Další je tady to bílý, ve kterým opět vypadám jako Almara, protože střižený do áčka, je mě hodně, hodně široký, navíc bílá, takže průhledný. Mám prosím vás 1XL, jo, a vypadá to takhle, jak vidíte. Nevypadá to dobře ani, když si do toho vezmete pásek, protože jak je to průhledný, ještě navíc ten materiál je takovej nepříjemný. Fakt, tohle ne. Věc, kterou jste na mě už mohli vidět, měla jsem ji tuším v Barceloně a na Instagramu jsem se s ní fotila. Jsou tady ty bavlněné trikošaty. Tohle to je opravdu bavlna, je to cítit na tom materiálu. Je to taková pevnější látka, neprůsvitná, já mám teda velikost 3XL. Je to zase teda střižený jakože trošiličku do áčka, ale tentokrát je ta velikost opravdu mně příjemná. Navíc k tomu máte v sadě takhle pásek. Já jsem myslím, na tom Instagramu psala, že to je jako skrytá reklama na About You. Někdo to pochopil, někdo to až úplně nepochopil. Každopádně tady vidíte, že to se About You není, že to je prostě z Shein-u za nevím kolik, $15, 10. Takže jo, pokud hledáte obyčejný bavlněný triko nebo trikošaty, tohle to určitě doporučuju. Škoda, že to tam nemají ve více barvách, protože si jsem na 99% jistá, že tam měli právě jenom tady tuhletu fialovou. Ale já to v pohodě nosím i bez pásku, i s páskem. Obě dvě ty varianty mi přijdou fajn. Předposlední zdrezlili tady tadle béžová košile, která má opět takový ten můj nejtypičtější střih. Knoflíky po celý dílce, je to takový lehce vypasovaný díky pásku, který máte vlastně v tom vložený. No jinak omluvte to, že je to takový požvejkaný, ale já teda ty věci jako nežehlím, no, předtím, než vám jedu ukázat. A tuhle tu věc už jsem na sobě měla, takže jsem ji vytáhla ze sušičky a od té doby tady čeká na hromádce na to, až vám ji ukážu. Příjemná ta šířka, že i když to má vlastně po celý délce knoflíky, tak se mi to nerozjíždí vlastně v oblasti prsou a pohodě, hezká délka. No a poslední, řekla bych věc, ze které mám zdreslili tentokrát úplně největší radost, jsou zase triko šaty. Je to hodně, hodně elastický, je to teda brutální polyester, ale je to takový ten polyester, takový ten jakože na cvičení, takový ten materiál, když si kupujete funkční trika na cvičení, má přesně tenhle ten materiál, kdy je to hladionký, lehonký, ale hrozně příjemný na nošení. No a já jsem vlastně si do sady k tomuhle, k těmhle těm šatům, koupila i mikinu, která je ale teda bavlněná. Jo, takže tohle to je jiný materiál než ta mikča, ale jak vidíte vzorově jsou naprosto totožný. Vypadá to hezky, když si člověk dá ty dva kousky vlastně dohromady.
Pozor, ta mikina je sama o sobě dost krátká. Mně je nad zadek, šířka je fajn, v pohodě. Je teda bez podšívky, to znamená z druhé strany vypadá teda takhle, ale je neprůhledná, velice příjemná na nošení. No a v tomhletom kombu za mě prostě totální skvělá věc, originální. No a ukončím dnešní video várkou právě z e-shopu Kokomi. Nevím teda úplně, jestli to čte Kokomi, ale já mu budu říkat Kokomi. První je tady tato vojenská bunda, lomeno sako, lomeno přehoz. Rozhodně to není teďka na zimu, není to ani na podzim. Řekla bych, že to bude tak jako, že na přechod jaro-léto, je to totiž úplně taková lehoulinka, jenom bundička, s tím, že ty detaily těch knoflíků jsou moc pěkný. Sedí mi i ta velikost, zase je to střižený do takového toho hourglass přesýpacích hodin. Pak tady mám overall, tenhle černý overall vypadá zase oblečený strašně hezky, zajímavě řešený ten vršek, kdy tam je ten volán, ta síťka, velikost 4XL, polyesterový materiál, přizpůsobí se hezky postavě, mně to sedí. Když jsem viděla na Kokomi tenhle ten župan, nemohla jsem jinak, než si ho vzít a nesklamal mě. Přesně, je to taková ta plišáčkoidní látka, do které prostě byste se nejradši zachomlali a prostě mazlili se s tím do skorání světa. To velikost 5XL, máte k tomu i takhle na zavázání tkaníčku, ale trošku mi vadí, že ten župan nemá právě takový ty očka, do kterých si tu tkaníčku dáváte. No a logicky, když jste třeba pod tím županem jako nazí, tak úplně nechcete, aby vám to furt padalo, nebo se vám to furt odkrývalo, potom je vám zima. Takže to je mínus tohohle županu. Ukážu vám tady černý svetr, který vypadá oblečený, řekla bych, dost pěkně, je i dost zajímavý, má tam všitý vlastně vázání na bok, což vidíte už na mě, tady to nemá smysl vůbec ukazovat. Já nejsem na zvonový rukávy, ale tady u tohohle svetru se mi teda moc líbí. Co ale brání tomu, abych tenhle ten svetr velice ráda unosila, je ten materiál, protože já nevím proč, ale to brutálně elektrizuje a je to takový kousavý na těle. Fakt je to nepříjemný. Mám zase velikost 3XL. Je to příjemný takhle na fotku, ale prakticky je to téměř nenositelný. Poslouchejte. Jak to prská, to je přesně to, co to dělá. Tak mám tady na závěr dvě šaty. První jsou černý, takový z ombre sukní. Vršek je elastická, zase jakoby rádoby bavlna, ale spíš to bude nějaký polyester, ale mě jsou ty šaty bohužel zase hrozně volný. Tam, kde mají být uplý, tam, kde je právě to přemostění mezi tím trikem a mezi tou sukní, potřebovala bych to víc natěsno. Takže podle mě jsem si měla vzít 3XL, 2XL a ne 4XL. Přesto ale to vypadá pěkně. Ještě se rozmyslím, jestli tomu dám šanci a budu třeba nosit s nějakým páskem, anebo jestli to pošlu někomu většímu, komu to udělá radost. A poslední šaty, díky kterým se strašně těším na jaro a na léto, jsou tyhle ty nádherný maxi šaty. Můžu vám říct, že tohleto je snad nejpříjemnější látka, kterou jsem za tu dobu, co na těch e-shopech různě jakoby si objednávám. Tohleto je nejpříjemnější materiál. Fakt. Je to bavlna, ale taková hrozně příjemná, taková plišová, ale přitom ne tlustá, taková jemná. Hrozně hezky se přizpůsobí postavě. Celkově ten střih těch šatů je nádherný, líbí se mi i ten potisk. Fakt jsem strašně ráda, že mi ty šaty jsou a sedí. Jak prdel na hrnec, je tam zase přepásání, pásek. Já jsem z těchto šatů fakt nadšená. Já doufám, že tenhle ten materiál začne žmolkovat a že fakt ty šaty budu moc tahat několik sezon, protože jsou opravdu nádherný. Ještě se mi líbí jako ten rafinovaný rozparek na té jedné straně. Fakt krásný. I ten dekolt je pěkný.
úplně boží, boží šaty, fakt. Pokud na Koko mi objednat, tak tohle vám fakt vřele doporučuju. Tak jsme na konci dnešního videa, vy sami si můžete zhodnotit, jestli se to povedlo, nepovedlo. Já bych řekla, že spíš jo. Já obecně při těch objednávkách většinu těch věcí nosím. Rozhodně nejsem ten typ youtuberky, která by vám tady ty věci ukázala a pak je všechny prodala. Já to opravdu ty věci jako tahám je ráda, unosím je, pak je vyhodím. Mě baví to, že díky těmhle těm e-shopům můžete nosit opravdu originální pěkný kousky. Já už jsem to říkala v několika takovýchhle videích, takže to nebudu říkat znovu. Pokud vás videa s touhletou tematikou zajímají a třeba jste na mě narazili úplně nově, budu ráda, když se podíváte na nějaký seznam videí, já vám to sem vložím někde do průstřihu. Taky budu ráda, když mě budete sledovat třeba na Instagramu, kde jsem jako Beauty Bar blog, stejně jako tady, kde čas od času třeba přidávám i nějaký posty právě jako outfitů. Mám do roku 2020 takový předsevzetí, že jich budu jako dávat víc outfitových videí, jo. Takže držte mě palce, ať mi to vyjde. Většinou ty věci chodí do měsíce, jak už jsem říkala, jenom si dávejte pozor na to, nechávejte si to vždycky posílat standardně. Pokud si to necháte poslat expresně, z 90% vám to skončí na celnici a budete s tím mít problémy, protože budete platit třeba za balík, který má hodnotu 2000, zaplatíte třeba 800, 900, ještě clo navíc, takže to už se potom celkem prodraží. Radši si na to počkejte, nespěchejte na to. Ono to expresní dodání je, myslím, za týden nebo za 10 dní, jakože fakt to přijde rychle na to, jakou to jde dálku, ale vyplatí se to jenom těm, kterým není líto vyhodit potom další peníze právě za nějaký ty celní poplatky. Budu moc ráda, když mi dolů do komentářů napíšete jednu jedinou věc, která se vám líbila úplně nejvíc. Vyberte jednu, která se vám fakt nejvíc líbila a napište mi tu věc dolů do komentářů. Zajímá mě, co je jakoby váš top kousek. Pokud se vám nelíbilo vůbec nic, tak se asi jako zdržte, ale věřím tomu, že v té změti tady těch 58 tisíc věcí aspoň jedna by se vám líbit mohla. Tak jo, mějte se moc hezky a zase u dalšího videa se na vás budu těšit. Ahoj!